Přátelé, teďka uděláme takovou drobnou vsuvku. Já bych tady rád pozval zástupce asociace Main Scene of Country Music. Rozťakareš, tady někde je Marek Slavíček. Jste tady, chlapci, pojďte. Pane se mikrofon, to znamená, že já si vám něco řekne. My jsme teda jakože ne, že by byli překvapení, ale bohužel nám do toho vletělo to, co nám do toho vletělo. Rozťo, ty už to asi snad jakože všechno řekneš, že jo? Dnes večer zde měl původně vystoupit Petr Spálený. My i pro něj máme ocenění. Je dost vážně nemocen. A tak mu zkusme potleskem popřát brzké uzdravení, abychom se ho zde ještě třeba příští rok nebo přes příští rok podle možností zase dočkali. Zatleskejte mu. Petře, tohle je pro tebe. Tak přijď zase brzy mezi nás. V tomto okamžiku seš Petře, tedy Petr Spálený, jako významná osobnost na hudební scéně České republiky přijat do řady umělců hlavní scény country music za výrazný podíl v prezentaci country music na české hudební scéně. Veliký potlesk. Petře, dnes tady nikomu nepředáme, v podstatě si je odneseme a bude předáno dle možností do daleké Prahy, takže se mu dostane snad během několika málo dnů. Možná využijeme zde přítomné dřívější ošetřovatelky pana Zdenka Rytíře, Jany Novákové, že tak, jak nám pomohla v případě Zdenka Rytíře, tak nám pomůže i zde s předáním toho certifikátu. Takže děkuji za pozornost a já opět vracím slovo skupině Gimpleři. Děkujeme.